Kdo je vítěz? My jsme vítěz! Ještě jednou. Kdo je vítěz? My jsme vítěz! Hustý. Jdem to skočit dolů, hej. Hej, a teď vám ukážem, děcka. Jo, poslouchejte, teď vám ukážem. Až jsme došli, dělej. Stromy, tady jsme. Koukejte. To je nádhera. Takový kopce. Tamhle je Polsko. Zamávejte Polsku. Jo, uká. Tak nic tedy. Prej sudy to jistěj. Ty vole. Mazec. A tamhle, jo, doufám, že to přiblížím, počkej, já se podívám. Ježiš, je to oddaluju. Tamhle ten barák, tady ten, tam bydlíme, dobrý, že? A jo, nikomu tady hrabe. Ale jinak v pohodě. Reporty z Lešova vám přináší Nikola Vírová. Zatím nashledanou.